Kdysi dávno bylo nebylo ve Papouchově, kdy bůh Ryota a Frezon bojovali s bohem Darkcheoniem. Ten byl velmi silný, a tak bohové vytvořili elementy harmonie mocné, artefakty s duchami harmonie schopné porazit cokoliv. Potom co byl první temný pán zničen, byly elementy svěření králům papouchů a tučňáků. Ovšem poté co byl král tučňáků zkažen a král papouchů ho uvěznil, elementy musely zůstat na hradě tří králů. Ovšem nyní po tisíci letech se objevili tací, kteří by mohli být novými strážci harmonie. Začíná nová éra, a to večné temnoty zlých prízrakov a tučniaka a ešte smrti, chaosu a dokonca aj komunizmu. Fakt nevím, co dělat, jako asi bychom měli jít po ty elementy, nebo... Měli bychom zkusit zavolat papouščí armádu. Můžu to zkusit, ale no, moc nevím, jestli to skončí dobře. Avoje, já bych vám chtěl oznámit, že tu jaksi je temný tusňák a že byste možná ho měli jít jako nějak spacifikovat nebo nějak... Tu sude dělá bordel, všechno demuje, zabíjí ptactvo a jistě mám menší podezření na to, že jak si unesu nebo možná jako zabil na svého krále. Takže jako je možné, abyste se nějak rychle jako přisli. Vy jste zešílel, papouščí armáda je slabá, ani nemáme zbraně na boj s temnými entitami. Jak slabá, a to jako nepřijdete na pomoc, to s tím nebudete jít dělat, nebo co? Papouškové nechtějí bojovat, už to není jako kdysi, kdy byli obři papouščí armády, teď tu mám 15 papouchů a 4 meče, takže ano, nebudeme s tím nic dělat, ale klid, ten tučňák se za chvíli unaví a nechá toho. Nemá to senu, papouští armáda je úplně neschopná, jako... Sekal jsem, že aspoň se armáda bude schopná, ale nějak asi všichni jsou totálně neschopní a nechtějí nějak ani chránit svůj zem. Tak nám nezbývá asi nic jiného, než jít pro elementy. Ahoj hoši, jak se máte? Co tady všichni děláte? Nějak král zmizel a starosta řekl, že jde na nějaké místo jménem Mexiko, takže ty tu si nejvýše postavená osoba a prý chceš jít pro elementy, tak tu jsme, abychom pomohli. Půjdeme pro ty elementy na hrad tedy. Rád by som povedal, že idem len preto, že chcem vidieť, ako vás ten tučniak zmasakruje. Jsme na vylete papouščím Nanalala. Vylet za elementy Nana. Tahle cesta, to je horor. Nanalala, uga uga, jdeme lesikem. Už toho nechajte, alebo vás zabijem. Tamhle to je hrad tří králů, sice trochu zničeni a sešlí věkem, ale i tak to je on. Jo, tamhle je, takže bychom tam asi měli jít a... Doufejme, že tam nebude ten tusňák nebo něco špatného. Co je tohle? Tady tu bývala snast hladu, která pasila papouškům. Ale teďka už bychom měli jít dál. Bylo by dobré jako najít ty elementy co nejrychleji a zbavit se toho tusňáka. Co tohle je a kde jsou elementy? Tohle je trůní sál a teď mi došlo, se elementy by měly být halose v nějaké vězi nebo co, takže bychom asi měli najít nějaké schody nebo něco sobedavů. Tak to bychom měli jít nahoru. Tak rýchlo, bojím se tu a chcem už vidět ty vaše sutry. Tady jsou elementy harmonie, teď je stasí jen nějak zebrat a nějak je použít na to tusňáka, kterého možná by bylo dobré i najít.
rád by som povedal, že stále neverím na tie vaše čiary a kúzelné sutry. A čakám, kedy sa objaví ten tučniak a zmasakruje vás. Už ani krok vy hlupáci, aj keď by som vám mal poďakovať do chvíle, než som vás počul, som si nespomenul na elementy a na to, že ich môžem zmeniť na elementy disharmónie a tak s nimi ovládnu celý svet ešte. Jednoduchšie však nepamätal som si, kde sú, ale vy ste mne k ním zaviedli a teraz si ich vezmem a ovládnem tento svet. Nic takového, elementy jsou nase. To nie, nemůžete si len tak vziat elementy a už vůbec ich použiť. Jak to vypadá, tak ano, a taky se zdá, že elementy si nasvi nové stvase harmonie. Má někdo s tím nějaké problémy, nebo říkám nějaké blbosti hosy? A skopeme tedy toho zlého tusňáka? Mně se ty elementy líbí, nevím sice jak je použít, ale i tak tě zničíme ty zlý tuňáku, teda tučňáku. Nesouhlasím s tím, co se tu děje, ale rád něco zabijem či zničím. Králi, rád by som vám fandil, ale chcete nás zotročit, takže sorry. Dost, teraz vás zničím, nemôžete použiť elementy, pretože vy nemôžete byť strážcovia harmónia. Čo to nie je možné, nič nedokáže bojovať s čistou temnotou. Ale je proto, že my sme noví strážci harmonie. Nie, nemôžete mne poraziť po tom všetkom. Králi Frízy, vy ste späť, sláva. Králi, vy ste späť. Áno, sem späť. To skú mi zasíjalo sypat ve tom vězení. Ale jak vidím, tak vy ste dokázali... Dokázali, co jste dokázali? A ano, máte elementy. Zdá se, že jste novými strásy harmonie. A také jste tady toho tupého tusňáka, co mě chtěl svuhnout, osvobodili od toho jeho temného kokainu. Tak se pojďme tady ke vám, pane tusňák. Ospravedlňujem sa za to, čo som urobil a čo som chcel urobiť a rád by som obeť vládol tučniakom. Vše je odpusteno, ale teďka je sas jít vyzesit tady ty naše nové ochránce. Harda, dokázali jste velké věsvy jedni. Nelebelové veve, pod více jak tisíci letech jste vrátili tady mého kámose a krále tusňáků. A krom toho jste dokonce se ukázali, že jste nový strásy harmonie, který se vás tímto dnem oficiálně i s tímhle tupounem za mnou jmenují novými strásy harmonie. A věřím se, že všechny tyto země opět napravíte a vrátíte je do bodu,
jakém by před tisíci lety nestupila ta malá, ten malý úlet tusňáka a dosku jsem to tu svou vládou dojepala a je pro mi z toho. Ale věřím se, vy mi pomůžete i s tímto mým já, mý kamarádi.